Název mého referátu je zbytečně složitý. Samozřejmě se to dá říct jednodušeji. Chci představit u Husserla 3 koncepty jevení, z nichž zejména jeden z nich vlastně nepředpokládá konstituovaný subjekt, nebo já. A proto si myslím, že může být zajímavé pro tuhle konferenci, která je věnovaná konceptu asubjektivního zjevování u patočky, připomenout, že u Husserla se dá najít taky něco takového jako předsubjektivní jevení. Takže referát má za cíl prezentovat velmi stručně 3 různé koncepty jevení, z nichž jeden je základní, tím začnu, a je to jakási běžná standardní definice jevení u Husserla, kterou ocituju. Prezentující obsahy počitky jsou oduševňovány pojímacím charakterem, Auffassungscharakter. Asi se to dá přeložit i líp, ale takhle s tím originálním německým je to srozumitelný. A to tvoří jevení předmětu. Tedy základní koncept jevení je pojetí. Je to akt, je to intencionální akt pojetí, který je odkázán na danost smyslových obsahů. A tyto obsahy interpretuje určitým způsobem, přičítá je nějakému předmětu, který tím pádem se jeví. To je základní vymezení jevení. Ale tomuhle intencionálnímu jevení, jehož modelem je teda pro Husserla smyslové vnímání, svým způsobem předchází bytí smyslových obsahů samých, které je třeba dál určit. Ale negativně je už od počátku prvními Husserlovými reflexemi na toto téma vymezováno tak, že nemusí nutně být pojato v korelaci intencionálního aktu vědomí měnícího nějakou předmětnost, a tedy nemusí být nutně ve vztahu k jevícímu se předmětu, ba ani k já vědomí, které nějakou předmětnost vnímá. Jinými slovy, smyslové obsahy obvykle se vyskytují v rámci intencionálního aktu vědomí, ať je to vnímání, vzpomínka, obrazové vědomí, fantazie a tak dále, ale je myslitelné, že by byly i vně tohoto rámce. Že jsou prostě dány v rámci vědomí i vně tohoto rámce. Jevení bez objektu, který se jeví, a bez subjektu, jehož aktem by toto jevení bylo, jevení jako takové, se tak dostává do centra pozornosti určitého typu tázání, které se pokusím tady naznačit. Jevení smyslových obsahů, dialektických dat, jevení předcházejících, takzvané oživování či oduševňování akty pojetí, jejíž vykonavatelem je já. To je koncepce, na kterou se právě vztahuje Patočkova kritika z těch zmíněných 2 článků a subjektivní fenomenologie. Jeví se tímto způsobem i něco jiného než dialektické obsahy? Jeví se například i nějaké akty, co všechno se může nepředmětně a předsubjektivně jevit? To je další otázka, kterou nechám stranou, budu se držet jenom těch tzv. Dialektických nebo počítkových obsahů. Cílem referátu je teda sledovat tento motiv, především vzhledem k otázce, nakolik by se v takovém neintencionálním bytí smyslových obsahů jednalo pro Husserla o jevení vůbec a jak by bylo možné takové jevení určit. Další otázka pak by byla, v jakém smyslu nebo do jaké míry je to jevení asubjektivní. Teď bych rád ocitoval jedno místo, které jsem vzal jako moto, které pochází z přednášky o vnímání a pozornosti, kterou Husserl přednesl v roce 1904.
Řeč o pociťování skutečně často má ten záměr, že vyjadřuje pouhé prožívání příslušných obsahů. Ať už vystupují v jakýchkoliv souvislostech prožitku, ať už jsou vnímány nebo ne. Pokud pociťovat znamená prožívat, tak počítkový obsah či počítek znamená obsah sám o sobě, bez ohledu na já a na souvislost, v níž se pociťování v já nachází. To přirozeně není rozdíl mezi aktem a předmětem aktu. Prožívání není žádný akt. Nýbrž vyjadřuje bytí obsahu v souvislosti vědomí. A toto bytí není vědomí ve smyslu uvědomí nebo uvědomování, v originále Gewusstheit, a v závorce poznámka nekonečné zavinutí aktu. Tenhle ten citát chci teď nejdřív komentovat. A než to udělám, tak ještě přečtu ještě jednou vnějšího tu poslední větu, kterou jsem právě citoval, protože ta závorka asi zůstává nesrozumitelná. Tedy toto bytí diese Sein ist nicht Bewusstsein als Gewusstsein, unendliche Aktverwicklung. To je Husserlova zkratka, která znamená odkaz na myšlenku nekonečného zavinutí aktu jako strašáka takzvaného nekonečného regresu. To je myšlenka, s kterou Husserl pracuje od počátku. A je to jakýsi protiargument, který si sám klade, když používá ten model jevení spočívající na modelu pojímání obsahu. Tady hrozí určitý nekonečný regres, do kterého upadne takové vysvětlení jevení, podle něhož jevit se může něco jen díky intencionálnímu aktu aprehenze nebo pojetí, oživujícímu počítkové obsahy tím, že je pojme jako prezentace tímto aktem míněného předmětu, přičemž otázku, kde se berou počítkové obsahy sami, by takové vysvětlování muselo odpovídat stejným způsobem. Jeví se pro nějaký akt uchopení, tedy pro pociťování jako intencionální akt. Pak ale lze do nekonečna onu otázku opakovat a je zřejmé, že jevení tímto způsobem nelze uspokojivě vysvětlit. Husserl proto musí čelit tomuto omezení standardní definice jevení, se kterou jinak běžně pracuje, a v jistých kontextech, jako je analýza pociťování a vnitřního vědomí času, nacházet jinou konstelaci a promýšlet jiný koncept, který je zajímavý z hlediska tématu konference. Problém, který Husserl musí od počátku řešit, je daný spolu s východiskem, které zaujímá. Počítková data jsou oživována pojetími, to jsou objektující akty názoru, vnímání, obrazové vědomí, imaginace, fantazie, vzpomínka nebo vědomí času. Počítková data jsou ale dána nejen v rámci těchto pojetí, která jsou akty zpředmětňujícího vědomí. Jako data mají přece jiný původ než toto aktové vědomí, které je neprodukuje. Jsou to data pro vědomí, jsou to danosti, nejsou to data, které by si dávalo aktové vědomí samo. Musíme tedy pátrat po statutu pociťování, jímž nebo v němž jsou počítková data sama dána. Znova opakuju, kdyby Husserl pojal pociťování podle stejného modelu, jako chápe vnímání, to jest jako pojímání dat, oživování dat. Otázka potom, kde a odkud se dávají data, pro toto pociťování se bude vracet na nekonečně. Proto Husserl na začátku v logických zkoumáních z roku 1901 vyslovuje tezi, že počítek a pociťovaný obsah nebo datum jsou totéž. Nebo, jak to říká o 4 roky později na tom citovaném místě, prožívání není žádný akt, nýbrž vyjadřuje bytí obsahu v souvislosti vědomí. A toto bytí není vědomí ve smyslu uvědomění nebo uvědomování Gewusstheit. Problém je v tom, že prožívání je si vědomo sebe sama,
jinak by nešlo o prožívání, je tedy vědomím v tom smyslu, o tom mluví páté logické zkoumání na začátku, že neimplikuje jevení. Prožitek je můj prožitek bezprostředně. Já jsem si bezprostředně vědom toho, že prožívám a tohle bezprostřední vědomí není prostředkováno nějakým jevením. To je jeden koncept, kterýmu se říká vnitřní vědomí, ale tenhle ten koncept neodpovídá na naši otázku po způsobu danosti obsahu. Nicméně už tahle ta diference formulovaná v logických zkoumání na začátku je zásadní význam. Je to diference mezi prožitkem, který se nejeví předmětně sám od sebe, když je prožívám v souvislosti vědomí. Jsou to věci, které se jeví předmětně. Nikdy se nejeví prožitek sám o sobě, sám od sebe. Tomu říkám původní fenomenologická diference, která se samozřejmě týká definice toho, co se může jevit a co ne. Pociťování má jakožto prožívání, jako každé prožívání, jako každé jiné prožívání, tedy mimo jiné tento charakter vnitřního vědomí, o kterém se dá předpokládat, že neimplikuje žádné jevení, protože je bezprostředním sebeprožitkem. Není výsledkem nějaké reflexe prožitku na sebe sám. Pociťování není intencionálním vědomím ve smyslu aktu, to je zase jiný pojem vědomí a už jsme několikrát slyšeli a četli, že pociťování není intencionální akt. Nicméně pociťování je vědomím svých obsahů. Tyto obsahy přece nejsou nějakým bytím vně souvislosti vědomí. Mluvíme o barvách, tónech, chutích a tak dále, o smyslových kvalitách, které jsou prožívány a to v pociťování. Tomu se říká empfindung, tomu způsobu danosti těchto obsahů. A Husserl na počátku říká, že pociťování je identické s pociťovaním. Že je to vědomí identické s vědomím těchto obsahů, mohli bychom říct. A otázka zní, jestli toto vědomí těchto obsahů implikuje nějaké jevení, které eo ipso musí být jevením neintencionální, protože pociťování není intencionální akt. Jak jsou dány počitkové obsahy samy, tedy bez ohledu na akty vnímání a další objektivující akty, jimiž tyto obsahy jsou interpretovány, vztahovány na předměty. Této otázce se Husserl věnuje zejména v analýzách vnitřního vědomí času, k nímž přikročil záhy po logických zkoumáních v rámci příprav přednášek o různých druzích smyslové zkušenosti a smyslových danostech. Shrnutí tohoto vývoje nalezneme například v rekapitulaci tzv. Třetího stupně fenomenologické úvahy v textu Idea fenomenologie, který je velmi známý, takže jsem ho zvolil jako příklad té analýzy, kterou v té době Husserl provedl a která ho přivedla k tzv. Transcendentálnímu obratu fenomenologie. Nebudu číst celý ten citát, stačí kousek. Tady začíná na druhé řádce. Podíváme-li se důkladněji a všímáme-li si toho, jak se v prožitku například nějakého tónu i po fenomenologické redukci kladou proti sobě jev a to, co se jeví, a kladou se proti sobě v rámci čisté danosti, tedy čisté imanence, docházíme k čemusi zarážejícímu. Ono například trvá. Máme tu evidentně dánu jednotu tónu a jeho časového úseku s jeho časovými fázemi, s fází teď a s fázemi minulými. Na druhé straně, reflektujeme-li, máme fenomén trvání tónu, který je sám časový. Má svou příslušnou fázi teď a své fáze minulé. Fenomén vnímání tónu.
a to vnímání evidentního a redukovaného v rámci imanence, vyžaduje rozlišení mezi jevem a tím, co se jeví. Máme tu tedy dvě absolutní danosti, danost jevení a danost předmětu. A předmět není v rámci této imanence imanentní ve smyslu reální, není součástí jevu. Minulé fáze trvání tónu jsou totiž přítomné i teď a přece nejsou reálně obsaženy v nynějším odměru. Tahle pasáž shrnuje vývoj od určitého naivního pojetí imanence k tzv. Imanence intencionální, to znamená k takovému konceptu imanence, který v sobě obsahuje transcendence, řečeno stručně a řečeno lidověji, je to taková imanence, která v sobě obsahuje distanci předmětů. Ať už jsou to opravdu předměty vnějšího názoru, nebo i předměty, které se konstituují ve vnitřním vědomí času. A to je vlastně ten motiv, který Husserla přivedl k tomu uvažovat o myšlence konstituce i ve vztahu k předmětům názoru vnějšího. Tady se to vysvětluje. Prostě když pociťují tón, tak ten tón trvá a jenom v jednotě svého trvání je tím, čím je. To znamená, že jeho danost překračuje momentální, aktuální, bodovou přítomnost, ze který by karteziánský východisko chtělo vycházet jako z toho, co jedině je dáno, co jedině bezprostředně dáno. Tuhle tu myšlenku bezprostřední danosti Husserl musí opustit, protože všechno, co se dává konkrétně jako nějaký obsah, třeba tón nebo barva, trvá, tedy transcenduje momentální bodové teď. To znamená, že imanence nemůže se stávat z absolutních bodových teď, ale musí to být nějaké trvání, ve kterém vnitřní časové objekty trvají, mají počátek a konec. Tímhle způsobem vlastně Husserl přichází i na myšlenku konstituce vnějších předmětů, ale pro nás, pro tuhle souvislost je důležitý to, že vlastně se mu do zorného pole dostává nejenom jevící se předmět, ale i prožitek, v němž se jevící předmět jeví, tedy ta původní fenomenologická diference, která definuje jevení tak, že prožitky se nejeví, jeví se jenom předměty, je překonaná. Vlastně v této fázi Husserlovy fenomenologie, v transcendentální fázi, je tahle ta původní fenomenologická diference překonaná, ale řekl bych takovým heglovským způsobem, aufgehoben, protože ona zůstává v platnosti zároveň. Je to tady explicitně řečeno. I v rámci té čisté imanence, kterou teď Husserl umí objevit, umí odhalit, jako sféru preempirické časovosti, ve které jednotlivé časové objekty trvají, a to se týká i hiletických dat, proti sobě stojí jev a to, co se jeví, tedy ta fenomenologická diference, ze které vychází. Máme tu dvě absolutní danosti. Minulé fáze trvání tónu jsou přítomné i teď, když už uplynuly, nejsou momentálními obsahy vědomí, v smyslu impresionální teď. A přece jsou dále, přece jsou přítomné, přece zjevují svůj obsah. I když nejsou reálně obsaženy v nynějším bodu jevu, jak říká ten citát na konci. Takže si se uvědomuje, že jen o tom, co se ve fenomenologické reflexi vykáže jako totéž napříč časovými fázemi svého trvání, může být řečeno, že v prožívání je jevícím se předmětem. Dány jsou ale i fáze jeho jevení. Přítomná je fáze nyní a fáze minulé. Sami se nejeví, nějaké akty, ale dávají zjevný obsah. Neboť jak přítomná fáze nyní, imprese, tak přítomná fáze minulá, dokonce, ukazují, vyjevují, dávají nějaký obsah.
To, co v prvním vydání logických zkoumání bylo jevení, které lze jen prožívat, ale samo se nejeví, se v rámci této nové konstelace ukazuje jako fenomén. Husserl tomu říká čistý fenomén. A ukazuje se jako čistý fenomén proto, že je zvláštním způsobem konstituován. Je ve zvláštním typu reflexe přítomné jako předmětnost v čistém a preempirickém časovém toku. Jako absolutní danost, dokonce říká. To se tady na tom místě. Absolutní danost ale tady neznamená nějakou bezprostřední bodovou evidenci aktuální fáze prožitku. Absolutní danost znamená ve vnitřním preempirickém čase konstituovaná předmětnost, který mu taky říká, tady taky se říká časový objekt, zeit objekt. A tím časovým objektem může být počitkový obsah, ale taky akt, třeba vnímání. Každopádně jsou to takové entity, které mají v tom čase začátek a konec. A jako takové jsou samodané, protože oni se v tom vnitřním vědomí času konstituují jako takové a my je můžeme v reflexi jako takové celé vnímat. Jako čistý fenomén. To je ten druhý koncept fenoménu nebo jevení, který se dá teda identifikovat s pojmem čistý fenomén. Ale je to vlastně zpředmětný. Je to vlastně to, co nachází fenomenologická reflexe, která sama o sobě je svýho druhu vnímání, tedy intencionálním aktem, který zpředmětňuje to, co vnímá. Jo, takže máme jevení jako intencionální akt, třeba vnímání, pak máme čistý fenomén jako korelaci intencionálního aktu a jeho předmětu v prostředí čistého fenoménu, v reflexi. A otázka je, jestli bychom nemohli uvažovat ještě o nějakém jiném třetím typu zjevnosti, který by nebyl intencionální ani v tom prvním smyslu, ani v tom druhém smyslu, který by byl prostě neintencionální. A to je vlastně to, co nás zajímá, když studujeme třeba i Patočkovu koncepci zjevování, který má být asubjektivní. To znamená, který nemá být výkonem vědomí, ale které má každému výkonu vědomí nějakým způsobem předcházet. Takže otázka, jestli by se nedalo mluvit přece jenom o nějakém čistém jevení, neintencionální, v některých jiných kontextech, kde se fenomenologická reflexe chce dobrat samotného bytí prožitku, tak jak o tom byla řeč v tom motto, v tom citátu, který jsem uvedl jako motto. Dobrat se samotného bytí prožitku, tak jak jsou sami o sobě, hierarchická data a jejich způsoby danosti na jedné straně a jejich recepce vědomí na straně druhé, což je pociťování. A jeho časové momenty, původní imprese, či původní prezentace, retence a protence. Jak jsou dány tyhle prožitky ve svém vlastním bytí? Jednalo by se o čisté jevení nejen v tom smyslu, že by tyto prožitky a prožitkové obsahy nebyly implicitně vkládány do empirického času a kládeny jako zvláštní soucna psychického druhu. Od tohohle, to byla první fáze Husserlovy filozofie v logických zkoumáních a od toho se právě tím transcendentálním obratem jednoznačně odpoutal. Jednalo by se o čisté jevení jako způsob bytí samotných prožitků, které, jak stanovila původní fenomenologická diference, jsou prožívány, ale nejeví se předmětně. Jestliže se nejeví předmětně, ani v rámci toho, co se nazývá čistý fenomén, protože i ten je svého druhu předmětný, mohou se možná jevit čistě. Na tento motiv čistého jevení prožitků, které se nejeví předmětně, ale přesto vyjadřují své bytí v souvislosti vědomí, jak psal Husserl v roce 1904, chci upozornit. Dá se nalézt v kontextu analýz časového vědomí, k nímž se Husserl neustále vracel ve svém díle. Důležitý mezník přitom je rok 1917 a 18, kdy dostal za úkol
revidovat svoje rukopisy o vnitřním časovém vědomí, které Edith Steinová připravila k vydání. Husserl místo toho se pustil do vlastních úvah. Rukopisy odložil. Nechal je svému osudu, vyšli v nezměněné podobě v roce 1928 a Husserl se zabral do nových úvah o časovém vědomí, které byly pak známy a vydány pod titulem Rukopisy s Bernou. Ty jsou významné proto, mimo jiné, že v nich Husserl výslovně reviduje to schéma, o kterého jsme vyšli, a kterému definovalo jevení v původním slova smyslu, totiž schéma pojetí obsah. Takže prostě jevení spočívá v pojímání, v pojetí obsahu, které jsou dány. Ačkoliv toto schéma používá i nadále, a to i v rámci analýz vědomí času v 20. a 30. letech, známých pod označením C manuskriptu, rukopisy C, je podle jejich interpretů zřejmé, že to, k čemu dospěl mimo jiné v těch rukopisech s Bernou, platí a že je v rámci konstituce časového proudu vědomí určitá oblast, v níž ten model jevení, pojetí obsah, který podle něhož se jeví obsahy díky pojetí, které je oživují, má omezenou platnost. A naopak nový koncept jevení, blízký tomu, co jsem nazval zkusmou čisté jevení, by podle některých z těchto pozdních rukopisů, ale i z rukopisů z Berna, mohl být charakteristický pro způsob danosti hypotetických obsahů pociťování. Je to velmi náročné téma a já vlastně jenom budu teď referovat o jedné interpretaci těch textů, kterou předložil James Nash v článku Retention and the Schema. Možná, že ten článek znáte, takže opravdu teď nebudu říkat žádné svoje objevy, budu jenom se snažit prezentovat to, co jsem se domníval pochopit z Nashové interpretace. Z hlediska tématu konference je zajímavé se na tohleto čisté jevení ptát potud, že to není předmětný jev, jehož pojetí je aktem intencionálního vědomí. Je to spíš způsob danosti smyslového obsahu, který předchází každému intencionálnímu aktu vědomí. Tedy každé aktivitě já. Příkladem číslo 1 je samozřejmě samotná původní imprese. Jejíž je retence podržování. Původní imprese není určitě intencionálním aktem vědomí. Je to tedy především sama původní imprese, která je kandidátem na čisté jevení zjevnotického obsahu. Ale takové jevení, a to jsme četli právě už v ideji fenomenologie, na tom místě, který ještě vidíte před sebou, je vždycky proces, který v imanentním čistém požitku nějak trvá. Čistému jevení hypotetického obsahu proto bude patřit nejenom imprese, ale i retence a protence, jistá anticipace. Jedním ze způsobů, jakým teď ale se posunu v tomhle textu. Husserl může nazývat impresionální moment hypotetických dat jako moment cizí vůči já na jedné straně a zároveň jako reálný součást pociťování. Prožívání je vůči hypotetickému datu pasivní v původní impresi, neboť nemůže počítkový obsah samo generovat. On je závislý na nahodilé
fakticitě, kterou nicméně může anticipovat takzvanými protencemi. Obsah původní imprese nicméně nezůstává nikdy vně prožitku. Vědomí ho recykluje, připravenou anticipací, v původní impresi, jejíž obsah je vždy v zápětí podržen řetězem retencí, které na sebe navazují a svou návazností také určují protence, tedy očekávání dalších daností impresí. Vytváří se určité kontinuum toku prožitků, v něm se ustavují první elementární časové objekty, předmětnosti typu trvajících smyslových kvalit, jako je tón, konkrétní tón C, hnědá barva, a akty pojetí těchto kvalit, například akty vnímání, jimiž jsou tyto smyslové obsahy vztahovány například vnějším předmětu. Ten tón C je vnímán jako zvuk klavíru, ta hnědá barva jako vlastnost krabičky do kůlku třeba. Ale to, na čem tyto vrstvy konstituce spočívají, samo stejným způsobem nemůže být konstituováno. Jako časový objekt, mající trvání v preempirickém, nebo dokonce jako vnější věc v empirickém čase. Husserl proto bude mluvit o impresích, retencích a protencích jako konstituujících fenomény, které jsou, citát, tedy evidentně a principiálně jinými předmětnostmi než ty, které jsou v čase konstituované. Nejsou individuálními objekty, po případě procesy, a nelze jim tedy připisovat predikáty takovým objektům a procesům náležejícím. To je citát z Husserliány 10, český překlad. Jsem použil. Fenoménům konstituujícím čas nelze tedy připsat časovost. Nejsou v čase stejným způsobem jako časové objekty, které trvají a mění se, nebo jako procesy, které mohou být rychlé či pomalé a trvají rovněž po nějakou dobu. Fenomény konstituující čas sami netrvají. Sami nepodléhají časové konstituci, kterou by jinak nemohli zajišťovat. K tomu jeden citát z Bernau. Realno v nejvnitřnější sféře je to poslední, co už není konstituováno. Není už to konkrétní jednota jinak konstituovaných rozmanitostí a je tím, čím je, jen jako obsah, jako reálný jádro původně prezentujícího vědomí, jádro, bez kterého toto původně prezentující vědomí je nemyslitelné. 5 minut, to zvládnu. Existují tedy prožitky, které nejsou časově konstituovány a jsou proto předčasové. Je to jakési konstitutivní jádro prožívání, které jakožto nekonstituovaný prožívaný obsah slouží za základ pro veškerou další konstituci. Tuto fenomenologickou konstrukci, takhle tomu říká Alexander Schnell ve svých knihách, lze interpretovat v souvislosti s nutností omezit platnost výchozího konceptu jevení, spočívající na schématu pojetí obsah. Jevení jako pojímání daných obsahů. Tohle schéma neplatí všude a Husserl sám si to poznamenává v jedné z raných revizí analýz vnitřního vědomí času v roce 1909. Je to hned v prvním paragrafu Husserliány 10, nebudu to místo číst. Relativita pociťovaného obsahu, o které to místo mluví, plyne z faktu, že jsou mnohé vrstvy konstituce, na nichž se uplatňuje intencionální uchopování či pojetí daných obsahů. Takže to, co v jedné vrstvě je daným obsahem, může být na jiné nižší vrstvě rezultátem takového pojetí daností, pocházejících z nižších vrstev. Jde o to, že někde se ten proces, ta archeologie musí zastavit, podle Husserla, jinak máme nekonečný regres. Tento pohyb tedy, který Husserl praktikuje jako regresivní analýzu danosti, která odhaluje další a další implikace toho, co je dáno, předpokládá nějaký poslední základ. Tedy konkrétně obsahy, které jsou prostě zde a jako takové jsou čistě ze sebe sama zjevné.
bez pojetí, bez aktu interpretujícího prožívání, nebo dokonce z předmětujícího názoru či myšlení. Fenomény konstituující čas, imprese, retence, která, jak říká Husserl už v těch prvních analýzách času, sama není aktem, ve smyslu imanentní jednoty trvání, konstituované v sériích retencionálních fází. Fenomény konstituující čas nejsou sami konstituovány. Jeli každý obsah v sobě samém a nutně původně vědomý, nedává smysl, abychom se ptali po dalším dávajícím vědomí. To jsou postřehy, které Husserl dělá už v těch prvních analýzách vnitřního vědomí času. Původně vědomí neznamená jen bezprostřední sebevztah prožitku, kterým jsem mluvil v souvislosti s logickými zkoumáními, ale určitou zjevnost obsahu prožívání. Podle Menše bytí prožitku jako primárního prožívaného obsahu je nečasová zjevnost, zjevnost předcházející časovou konstituci a umožňující časovou konstituci. Tento motiv je teda souvisí s kritikou platnosti toho modelu jevení pojetí obsah, kterou se zabývá Husserl výslovně a velmi intenzivně v Brnu. V té souvislosti ještě jeden citát, dva citáty budu ještě uvádět. To, co funguje jako reálný na nejvnitřnější úrovni, není počítkové datum tak, jak vystupuje v řadě imanentních časových daností, tedy jako to, co již bylo konstituováno nějakým pojímacím vědomím. To, co je reálný v nejvnitřnější sféře, je reálno poslední, již nekonstituované. Není to již konkrétní jednota rozmanitostí, konstituovaných jinak. Toto poslední reálný je tím čině, jen jako obsah, jako reálný jádro. To už jsou vlastně čet, tak se omlouvám. Takže se blížím k závěru. Vzhledem k tomu, že konstituované transcenduje své konstituující elementy, jsou tyto nekonstituované elementy čistě imanentními obsahy, vytváří nejvnitřnější sféru prožívání, která se proto nejeví předmětní v pojetích a přesto musí být zjevná podle Menše, nemá-li výklad jevení a konstituce upadnout do nekonečného regresu. Poslední citát z Bernau. Proces konstituující imanentní předmět prvního stupně, tedy například trvající tón nebo barvu, musí být nejen vůbec sám procesem, který je konstituovaný, to je vnímaný vnitřně vědomí, nýbrž tak, že si musí být sebe sama vědomí v sobě samém, aniž by vyžadoval nové procesy. Musí být pro sebe sama konstituujícím procesem, tedy posledním primárním procesem jehož bytí by bylo vědomí. A vědomí o sobě samém a o své časovosti. Z tohohle citátu Mensch si bere jenom ty zdůraznění výrazy, ty tučně zvýraznění kusy, aby tvrdil, že vlastně Husserl volá po určitých elementech zjevování jako takového, které nejsou jen obsahy, ale také vědomí požívaným obsahem. A takové původní obsahy jsou podle něj retence, imprese, retence a platence. Tomu říká Mensch jevení jako takové, což říká ve výslovní referenci k Pociťově konceptu, který zmiňuje na konci, ale samozřejmě, že je to koncept jiný, ale přece podle Mensche se dá srovnat nebo dát do souvislosti s Pociťovými výzkumy. To jsem chtěl tady naznačit s tím, že já s tím takhle nesouhlasím, jak to říká Mensch, nicméně to, co on ukazuje na Husserlových analýzách časového vědomí, pokládám za velmi významný příspěvek k tomu, jak se vlastně dá vůbec o jevení v fenomenologii mluvit. A souhlasím s tím, že by se tady dalo mluvit o čistém jevení jako o dalším třetím typu fenomenality u Husserla. S tím, že nechávám naprosto otevřené, do jaké míry vůbec tohle může být relevantní pro Patočkovou koncepci zjevování,
Spíš si myslím, že on vlastně celou tu sféru vnitřního vědomí času šmahem odmítne, protože spočívá na karteziánském předsudku možnosti zachycení imanentních prožitků. Zdá se mi, že tímto pro mě prostě skončilo tahle tematika, aspoň já vlastně neznám jakoby pozitivní recepci u Patočky Husserlových analýz vnitřního vědomí času v pozdním díle. Na konci 60. a začátku 70. let, kdy rozvíjí tu koncepci o zjevování a subjektivním, nevidím vůbec žádný vztah. Patočkovou referenci na ten typ Husserlových reflexí. Takže já nesouhlasím s Menšem s tím, že tohle je jakoby pandal k Patočkově konceptu a subjektivního jevení, nicméně je to určitý způsob a subjektivního jevení. Je to jevení, který předchází intencionálnímu vědomí. To, co vlastně Patočka chtěl taky, ale udělal to úplně jinak. Takže tolik moje referát. Velmi nepůvodní, jak jste viděli, ale snad zajímavý. Děkujeme. Zbývá chvíle na diskusi, takže prosím, jsou-li dotazy. Pavel Kouba. Já nemám dotaz, já jenom chci Karlovi poděkovat za ten referát a hlavně za ten závěr, protože já jsem se celou dobu bál, že to dopadne tak, jak si naznačoval na začátku, totiž, že tahle ta Husserlova snaha najít nějakou de facto absolutní půdu něčeho, co je zároveň dáno a zároveň vědomí, zároveň prožitek, zároveň jakoby z kněžku dáno. Že to je skutečně to, co míní Patočka, když se ptá o tom zjevování jako takovým, při nejmenším v těch textech, kde kritizuje Husserla. Tak to, že si to tímhletím způsobem oddělil, to mně připadá hrozně důležitý a jakoby to pro mě dělá pointu toho příspěvku, protože já si myslím, že tohle Husserlovo úsilí až takhle k tomuhle poslednímu základu jdoucí v těch úvahách o časovosti a o té podélné funkcionality, že je přesně to, co Patočka kritizuje v těch příspěvcích. Že to neodbývá jenom jakoby tím kartezianismem, ale že tohle úsilí a to přesvědčení, že něco takového musí existovat, máme-li se vyhnout nekonečnému regresu. Že to je vlastně to, co je jakoby cílem Patočkovy. No, já bych jenom na to odpověděl, že když se díváme na tu techniku Patočkové argumentace v těch článcích, o kterých byla řeč, které byly publikované, tak on se tam s tím počítkem opravdu nemaže. Jo? On říká, no ten počítek, ten přece může být dán úplně stejně předmětně jako ta věc. Já můžu jenom otočit jakoby úhel pohledu svýho od té věci, která je červená, v té červení. Ta není dána jinak než předmětně. Ale to není pravda. No? Prostě ten argument neplatí. No? Takže takových věcí se u toho Patočky najde víc, jo? Na kterých je ta koncepce postavena. Ona je postavená negativně, na kritice imanence. Ale není provedená bez chyb. Není provedená prostě čistě. Jo. Takže když potom to člověk konstruuje, tak naráží na takovéhle díry. Jo. Jedna z nich je ta, že prostě ten smyslový obsah, o kterém Patočka jakoby vůbec nemluví, má svoji autonomii. O tom mluví nejenom Husserl v těch pozdních rukopisech, ale o tom mluví celá řada fenomenů. Počínaje Merleau-Ponty, přes Michela Henryho a Levinase. Patočka to úplně ignoruje. No? A jasně, no, má na to právo, protože jde nějakým směrem, který se bez toho obejde, ale mě ta argumentace prostě nepřesvědčuje. Ta Patočková, no? Protože tam jsou díry. Jedna z nich je tahle. Ivan Chvatík. Já bych jenom chtěl poznamenat, že mě nepřipadá, že by to ignoroval, ale že to je přesně to, o čem říká, že to je konstrukt, který prostě neexistuje. To jako, myslím, že on se k tomuhle vyjadřuje takhle jako radikálně, takže tak už se tím asi nemusí zabít. No, to jsem říkal, ale mě to nepřesvědčuje. No, dobře, tak, ale prostě, jo, to je otázka toho,
jestli teda to něco existuje takového nebo ne, že on říká, že myslet neexistuje. Já říkám, že jo. Takže se asi neshodne. To jsem Polívka? No, já bych se s dovolením, možná, že to není úplně na místě, trošku oddálil od toho tématu, jako, nebo od toho pojetí jako interpretace myšlenek a spíš jako směrem věci samé v úvozovkách. Tady se pořád jaksi znovu a znovu vynořovalo to téma, nebo ta myšlenka toho nekonečného regresu. Jako něco, do čeho jako je nebezpečí, když se upadne a že a tak dále a tak dále. A já jsem taky dlouho byl toho názoru, že vlastně jako logik, teda, že ten nekonečný regres je něco takového, co je jako na úrovni principu, teda zákaz nekonečného regresu je něco podobného nebo skoro stejného jako jaksi zákaz teda kontradikce, že jako princip kontradikce, ale ono to není to též. Ono jako ten nekonečný regres neznamená jako kontradikci. Jo? A já si myslím, že taková ta věc, ta hrůza z toho nekonečna, z toho, že tady jaksi, a snaha teda, že nakonec musí existovat nějaký takový základ, ke kterému se dojde, kde to všechno jako se zastaví, tím se tomu zabrání a zachráníme tu kontradikci, teda ten princip kontradikce a tak dále. Jo, že to je vlastně podstata teda metafyzického myšlení, ať už ve všech jakýchkoliv podobách jaksi antických, středověkých, karteziánských, metafyziky, novověkých a tak dále. A že vlastně tady je ta možnost, jako naopak se teda ty tomu nekonečnu otevřít, ty bezzákladovosti, že jo? A to si myslím, že je taková ta základní myšlenka teda Heideggerova, že jo, ty kritiky metafyziky, vůbec tohleto je potřeba opustit a jak si ten horor vakuí nebo horor, jak si ten strach z toho nekonečná, jako prostě vzít to vážně, že jo. Přijmout jak si na sebe tu úzkost, že jo, a jak si nehledat ten absolutní základ, který neexistuje, ale naopak jak si otevřít se do té propasti. Tak to je taková poznámka. Nemám to rozmyšlení, takže je to jako neuspořádaný, ale přeci jenom ta myšlenka, ten nekonečný regres, to bylo víceméně moto, to se pořád opakovalo, že je během celý. Tak to jsem chtěl se k tomu vyjádřit. Já jenom bych, děkuju za tu připomínku, já bych taky jenom na to navázal dílčím způsobem, že to, s čím Husserl pracuje jako s strašákem nekonečného regresu a díky tomu teda postuluje nějaké řešení, to v jiných kontextech sám používá. On mluví v jiných kontextech o nutné iteraci fenomenologické redukce, což je nápadně častý motiv těch pozdních rukopisů o transcendentální redukci a tam si myslím, že se to dá pochopit jako pozitivní přijetí toho, že nikdy nedojdu na konec, když dělám analýzu, transcendentální analýzu smyslu, nikdy nedojdu na konec, na jeho původ, protože každá konstituce smyslu předpokládá řeč, ve které se odehrává. A ta zase předpokládá dějiny svého ustavení. A žádný transcendentální fenomenolog v budoucnosti nedojde na konec tohoto řetězu zprostředkování. To si Husserl uvědomoval taky a mluvil o tom v souvislosti s nutností iterace transcendentální redukce. Takže tam si myslím, že pochopil i to, co vlastně jste naznačil v souvislosti s Heideggerem, ale v některých kontextech, jako je právě analýza smyslovosti, potřeboval ten pád do nekonečna zastavit, protože to prostě odpovídá faktické zkušenosti a stejný argument najdeme u Merleau-Pontyho. Prostě faktická zkušenost je zkušenost barevní, něčeho barevního, tam se zastavuje náš pohled. A tomu je třeba, jakoby, z toho je třeba vydat počet. A něco podobného bych teda viděl u sebe, taky jako motivaci pro to zastavit nekonečný regres vysvětlování smyslovosti, který konec konců vznikl jenom proto, že na začátku použil nevhodný schéma. Pojetí obsah. Kdyby neměl to schéma a Merleau-Ponty ho odmítá na první stránce fenomenologie vnímání, tak se nedostane do problému.
No, takže já to vidím tady v té souvislosti. Honza Kuneš, a to z časových důvodů bude poslední dotaz teďka. Já jsem chtěl jenom zareagovat na tvoji poznámku z diskuse, že Patočka bere šmahem prožitek v tom smyslu, že právě tak jako počitek. Ale ten dávající, tak dobře, on se vyřizuje. To se týkalo čistě počítku, jo, je to jedna pasáž v těch článcích, kde říká, no ale počítek prostě jako ten může být dán předmětně úplně stejně jako ta věc. Takže nemá svůj vlastní status. No, ale to přece souvisí vlastně s jeho komentářem koncept druhé přednášky ideje fenomenologie, kde ukazuje, jak Husserl překonává vlastně stanovisko logických zkoumání jako psychologické ve prospěch toho transcendentálního vědomí ideje. A v tomhle smyslu je přeci možné zaměřit se na místo toho, co je v počítku představováno, na to představování samo, protože to je součástí prožívání, které jako takové je ještě součástí světa, tudíž, jak nahlédl Husserl tady v té době, není to vlastně dimenze originální danosti. Protože sám takovýto počítek je ještě něčím, co se ukazuje jako světové soucno. Vlastně. Tak a v tomhle smyslu mi to nepřijde jako šmahem, jo? Ale a myslím, že tahle analýza nebo tahle polemika s vlastním psychologismem logických zkoumání může dostoupit až na roveň počítku. Proč ne? Počítek není volně poletující entita, ale musí být někde prožita a ten prožitek může být uvědomen. Já děkuji za tu připomínku, když tak to probereme. Tak, děkuji ještě jednou teda za příspěvek.